Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Ahoj, Jelinko. Přišla mi kočka. A dneska vás chci provést. Slíbil jsem na Facebooku, že udělám takovou mini pozvánku pro vás. Jako lákadlo na další videa, který jako můžeme natáčet. A řekl jsem si, že prostě dneska udělám trojici sekt. A jejich vztah k LGBT lidem. Už jsem natáčel o několika sektách. Máte tady mormony a scientologie a nevím co všechno. Dneska chci na další. A první z nich budou Shinchonji. Mám je pěkně na háku. Protože Shinchonji mi několik let v kuse lhali. A vždycky já jsem se na to ptal, hele, máte nějaký pravidla na LGBT lidi? Opravdu nemáte, jo? Ne, to je... A jak to, že tady máte nějaký LGBT lidi? Ne, tady nikdo není. A jak je to možný? No víš, oni LGBT lidé, oni většinou v průběhu kurzu pochopí, že to nechtějí, pokud jsou jako... Říkal, ale nemáte žádný... Čili? Nemáte žádný pravidla na to, že by třeba nesměli nebo neměli studovat a tak. Ne. Rastislav Čižmar, do ksichtu mi lhal, všichni vedoucí další mi lhali. Jsem říkal, takže ne. A on říkal, no já už ti nemám co říct k tomu. Teďka jsem dostal materiál, něco, co se jmenuje BB, já nevím, jak to ještě nazývají. A jsou to materiály, jestli jste četli nejnovější fantastickou sérii 4 článků na infoservisu od Vojtíška, tak se můžete podívat, že on rozebíral to, jak to tam funguje, že vlastně je tam nějaký strom, to jsou ty tam vevnitř, ale prostě oni musí si psát takzvaný lístečky o ovoci, neboli o těch lidech, a oni o tom takhle mluví, jo. Třeba nějaká ta holka mi psala a říkala úplně, no třeba tohle je nahrávka, když jsem mluvila s ovocem a ovoce se nakazilo, ovoce chytnulo jed a já jsem musela řešit s ovocem, jo, a takhle prostě mluví o lidech. No a ty BB, to jsou prostě věci, kartotéky, které si mají dělat o lidech. A v jednom z těch proslovů, myslím, že to byl ten druhý z nich, který jsem nahrával na SoundCloud a druhý, který jsem zveřejňoval od nich, ta nahrávka, tak tam právě ten týpek na konci říká, my se nemůžeme přece zeptat na prvním setkání na tyhle jejich osobní informace. A jak teda jinak chcete získat jejich informace? Jak to chcete zapsat do lístku? Jo? A tak na ně řval, to je přesně ono, oni musí zapsat o každém všechny informace, mají tam o genderu a já nevím, prostě všechny možné kategorie. A píšou tam i kategorie nebezpečí, jo. Jed, odkud přichází jed, a tam si vždycky píšou právě, který odbočky, že jeho rodiče třeba je nutný prostě dostat pryč, protože mohou představovat jed, sourozenci, přátelé, prostě kohokoliv, vždycky tam vytipují ty lidi, který je nutný vlastně odstřihnout. No a právě v části psychické problémy, dokonalý, tak tam jedna z kolonek zkoumá, jestli je homosexuální chování, je tam jasně napsaný, že jestli nechce přestat s tou homosexualitou, nebo je v ní prostě už dlouho, tak prostě nebrát, nekontaktovat takový ovoce, to je špatný ovoce, to nejsou habča lidi, to nejsou taky jako vhodní. Já se teď snažím rozjet projekt Shinchonji Leaks, asi jste si toho ušimli, zveřejnil jsem několik docela zajímavých nahrávek. Chystám se teďka na jedno video, který se bude týkat psychického zneužívání. Mám fakt dost hrozný hlasovky, kde je slyšet, jak ti lidé jsou zoufalí, když jsou v Shinchonji. Chci vás všechny poprosit, pokud můžete, určitě budu rád za jakoukoliv podporu těchto videí, nebo když si objednáte nějaká videa. A jestli máte jakýkoliv informace o Shinchonji nebo jiných sektách, tak samozřejmě budu taky vděčný. S tou otázkou postojím, nebo postojů k LGBT komunitě, je to samozřejmě vždycky trošku složitější, já to beru prostě. No tak jo, těším se na vás zase příště a mějte se krásně, nechte mi nějaký komentář. Promiň, Bojovčany, ale proč to prostě takhle musí být? Já už tomu nerozumím. Proč prostě, když sotva tady se dokážu vyhrovat z něčeho duchovního, tak protože je to fyzický, proč je to teď tolik? Teď ani ve zimní to nebylo tak hrozný, jako je to teďka. A já se tady jenom bojím, kdo v kterýho dne se dožiju a co se bude vůbec dít.